21 milionů poprvé, 21 milionů podruhé a 21 milionů potřetí. Gratuluji. Já pro tento obraz mám velkou slabost, protože pochází ze sbírky pana Borovičky. Já ten obraz znal ještě jako vlastně, dá se říct, trošku jako kluk. V této aukci jsme neměli žádnou takovou tu highlight položku za mnoha desítek milionů, nicméně přesto jsme dosáhli úžasných čísel a i přesto tato aukce vlastně se stává největší jarní aukcí. Dámy a pánové, tohle je 19 milionů potřetí. Gratulace do sálu. To jen má úžasný příběh, protože původní majitel se s ním přímo znal a nakonec se objevila ve Francii, objevil můj syn, který jí také zařídil ten celý prodej. $12 milionů 800 000 potřetí pro dražitele s číslem 10. Děkuji. Jakmile si trochu odpočinem, už směřujeme do další aukce.